připravil s Nikkenenem a s Arminem Koglerem, s Rakušanem a posledním skokem nám to tady vyfoukal z Ostval, tak tenkrát jsem měl takový smíšený pocity, jako stříbrná medaile, byla to moje první medaile z mistrovství světa, tak samozřejmě radost, ale na jednu stranu takový trošku smutek, že už se to nepovedlo o kousek, o ten stupínek výš. Tenkrát tady byla nádherná atmosféra, bylo tady v sobotu 80 000 lidí a já jsem považoval jako za povinnost tady pořadateli a těm divákům, když nám jich tolik přišlo fandit, tak se odměnit nějakým dobrým výkonem a v sobotu se mi podařilo skočit světový rekord, takže byla tenkrát paráda. No.